Já dělám zvuk, ty děláš obličej. Tak jo, něco udělej. Tak jo, jdeme na to. Dál, dělej to. Teď běž pak ještě. Tak jo, dělej to. A odpočítaj. Teď já. Teď. Dobrý. Ještě jednou. 3, 1, teď. Tak 3, 2, 1, teď. Ale musíte přesně. Tak jo. Tak jo. Pojď. 3, 2, 1, teď. Mami, dej mi Prime. Mami, dej mi Prime. Pamatuješ ten taneček, hej?